Pavle, jste první tabulce po zápase se Zlínovem, jaký je to pocit? Tak určitě je to super být první, ale to momentálně části sezóny neznamená nič. Mali jsme dobrý štár, hej, ale sezóna je dlhá, musíme stále pracovat a na tom, aby jsme odstraňovali malé chybičky a vypilovali našu hru do detailů, jakože chyby se stánou, to nedá se hrát na 100%, že se vždycky nějaká chyba stane, takže to je hokej, čiže, ale hovorím, sezóna je dlhá, je pěkné, že teraz jsme asi první, nevím, neviděl jsem tabulku ani nič, ale sezóna je dlhá a musíme se nepozerať na to, neuspokojit se, ale stále hrát to náš hokej. Vy jste tady naznačil nějaké chyby, možná i co se týče přesilovek, tak tam by bylo možná co ještě zlepšovat, nemám pravdu? Tak určitě, to, o tom se nemusíme bavit, ale hovorím aj, například už jsme viedli a už potom jsme začali ľahko vážne hrať a to sa nevyplatí a stále, akože jasné, stane sa niečo, to blbý odraz pokal tak, ale snaží sa to čo najmenej eliminovať to a hrať to, čo máme. Keď hráme to, čo máme, našu hru, na čom sme spracovali celý čas, tak vyzerá to takto a hovorím, keď budeme takto pokračovať, tak to bude dobré. Ten zápas byl výrazný, dokonce i první třetině už jste mohl nějaký gol dát, tam podrželi Litvínov hodně brankář Janus, potom už se vám dařilo, tak z čeho vzniklo to, že jste vlastně tam během, pokud se nepletu, 14 minut nasázeli ve druhé třetině 5 gólů? No, jsme se tlačili do toho brankového prostoru, jsme si povedali po prvé třetině, že čo musíme změnit a potom jsme se tam tlačili a popadalo to tam, hej, jakože mali jsme v prvé třetině, ale každá šance se nedá přeměnit, čiže to zase to není tak, že všetky šance dajú premeniť a hovorím, potom nám to napadalo a už sa hralo ľahšie. No. Vaše formace je vypadala na ledě dobře, je znát, že docela jste hráli s lehkostí. Jak jste spokojený s vašimi spoluhráči v té formaci? Tak já jsem zase bol vymenený do jinej peťky, ale akože já to neriešim. To, jsme jeden tým a prostě, kde ma dajú trenery, to tam budem hrať a já se nebudem na nikoho. Keď išlo mám to, čiže čo je super a ja hovorím, ale hlavne je dôležité, že ako tým ideme, šlapeme všetky peťky a to je dôležité. V neděli vlastně máte v podstatě den na to se znovu připravit a klasicky v neděli už další zápas. Přijde sem Sparta. Jaký tým je pro vás Sparta? No, určitě to je nebezpečný tým, to se o to netreba bavit a určitě tam nemůžeme polavit vůbec, lebo oni to vedia využít a musíme se na to odpovědně připravit a hrát, jak hráme doma a potom se toho nebojím. Že jste možná tam na nehokejové téma před zápasem, jste tady zaspomínali na Karla Gota, který zemřel, tleskali jste mu tady hodně, celý stadion. Jak vás tato zpráva zasáhla, jak jste Karla Gota vnímal, když ještě žil? Tak určitě je to, to zasílalo to určitě Česko a Slovensko, celou Evropu, byl známý vlastně po celém světě a určitě je to nepříjemná zpráva, lebo odišel velký hudobný majstro a je to nepříjemné a je to pekné, tak to jsme si ho ctili, lebo on byl stále vysmiatý, mal dobrou muziku, veselu, čiže je určitě pekné, takto sa si ho ústí celá republika, podľa mňa aj na Slovensku a na celém světě. Děkujeme za rozhovor. Máte.